otázku. Děkuji. Dobrý den, Barbara Ivanská, Národohospodářská fakulta VŠE. A já bych se vás ráda zeptala, proč by měl stát vůbec zasahovat do fungování svobodného trhu a nějakým způsobem regulovat podnikatelské rozhodování tím, že zvýhodní exportéry na úkor těch, kteří dodávají na místní trh, případně že stát vlastně tím, že podporuje, dejme tomu, indický export, tak znevýhodňuje ty, kteří exportují na jiné trhy, které nejsou podporovány tím státem. Mě teď nějaký průzkum veřejného mínění ukazoval, že mladá generace nemá ráda kapitalismus, volný trh a strašně se posouvá doleva, takže vy jste mě potěšila vaší otázkou. Jestli vy nebudete osamělá bytost. Ne, ale teda, když jsem se toho zmocnil, ale ono to asi bylo kriticky na tamhletu stranu. Na tu stranu já, jako, když bych si jasně strukturovaně ten problém postavil a měl bych se ho logicky analyzovat, je to, jak říkáte. Problém je v tom, že nežijeme v ideálním světě, kde se všichni hráči kolem nás chovají takto, jak říkáte vy. A prostě v té Evropě naštěstí už toto opravdu platí, ve většině případů, že záleží na nás, plus na nějakých konkurenčních tlacích, ale na některých velkých trzích je to trošku jinak a jde jenom o to najít nějakou inteligentní formu, jak na těch jiných trzích nepříliš náročně, nepříliš distortivně, ale efektivně pomáhat. Děkuji, prosím, pan Mejstříka o reakci. Já bych jenom říkal ty věci popravdě. Nikdo asi z nás tady není nějakým velkým intervencionistou. Já bych dokonce řekl, že my jsme z těch, kteří v mnohých směrech stojí právě proti vlně těch, kteří vidí, že stát je schopen řešit vše. Já jsem naopak toho názoru, že stát má například využívat zásadních signálů, které existují. A když nejste schopna ten signál doručit, tak to je vaše chyba. My jsme třeba čistými plátci z hlediska mezinárodní pomoci, ke které jsme zavázáni v mezinárodních smlouvách. Já uvádím teď takový příklad, který znám docela detailně. V Mongolsku naše charita dokázala vytvořit školství pro pastevce. Je to úžasný úspěch, převzala ho mongolská vláda. A to je přesně ten signál, že to bychom poskytli bez dalších kroků, ale v tu chvíli má přijít ten signál pro český biznis, získali jsme si tam dobré jméno a pak už je to věcí těch firm samotných, aby nastartovali a využili toho vygenerovaného dobrého českého jména. My toto přesně neumíme. Když se podíváte na ten německý příklad, tak ty Němci přesně tyto signály dokážou doručit, ale ne, že je doručí v obecné podobě. Oni je doručí prostě těm konečným adresátům jenom v důsledku toho, že jsou důslední a dokáží ty své strategie implementovat. Shledáváte v tomto něco nebezpečného? Podnikatelské rozhodování, protože tím, že musíme vynaložit nějaké peníze na to, aby jsme takhle podpořili, dejme tomu, podnikání v Mongolsku nebo kdekoliv jinde, tak ty peníze musíme první někomu sebrat. A já si nejsem úplně jistá, jestli toto je jako správná varianta takhle. To já ani nechci. Já poprosím teda o dokončení pana Mejstříka. Budete chtít pokračovat ještě? Ne. Tak pan Špicar, pardon. Komentář, samozřejmě gro té odpovědi už tady zaznělo. Tak kdyby to nedělal nikdo, ježišmarja, tak budeme všichni šťastní a taky to nebudeme dělat. Ale vzhledem k tomu, že to ostatní dělají, protože to smí, tak bychom byli sami proti sobě a byl by to náš handicap, kdybychom to nedělali. Prostě tak to bohužel v realitě existuje. To máte jako s investičními pobídkami. Taky z nich nikdo není nadšený, ale dělají to ostatní. Perouli se tímto způsobem investory, tak kdybyste to nedělala vy nebo vaše vláda, tak to teritorium, kde žijete, by prostě o několik investorů přišlo. To je ta samá věc. A říkáte-li, že tady někdo podporuje exportéry na úkor domácích podniků, tak mi věřte, že různý dotační tituly a různá forma veřejné podpory tady je nejenom pro exportéry, ale i pro domácí podniky, akorát má jinou formu.
prostě veřejná podpora je realitou dnešní doby. A díky bohu prostě za to, že existují takový celky, jako je Evropská unie, který se s tím snaží něco dělat, snaží se do toho vnést nějaký pořádek, dát tomu nějaký limity a pravidla, protože to je pozitivní. Kdyby něco takového neexistovalo, tak by se evropská krize před 3 lety řešila po vzoru prezidenta Sarkozyho, to znamená, že vládní pomoc by dostaly jenom firmy, které by svoje zahraniční závody stáhly, zavřely a vrátili se zpátky do Francie. Tak to asi by nikdo nechtěl. A jenom k tomu argumentu předtím, tak o tom, jestli má stát zasahovat do, jak si podporovat jako explicitně zahraniční obchod, tak ten argument proti mi připadl jako z něco z Adama Smithe, který to psal v druhé polovině 18. století v Glasgow. A my jsme na začátku 21. století ve středu Evropy, takže jestli tam ten institucionální posun přece jenom nebyl dost velký na to, abychom se dostali do jiného takového myšlenkového proudu, než ten původní argument Adama Smithe, který přece jenom zůstává poměrně důležitý. Děkuji za vaši otázku. Jo. Takže tohle je normální realita, buď se s tím, jako rozumíte, tohle je hezký a tak, jo, prostě každej bychom měli vědět, jako toho Frederika Bastiata, že nejlíp se pomáhá v obchodu tím, že se zasypou přístavy a jo, prostě to jsou hezký věci, ale prostě potom ten politický reálný život jako je hluboce suboptimální a vždycky existuje někdo, kdo si to dovede vynutit. Za druhý, abych zase ze sebe nedělal takového superliberála, já jsem teď na posledním nervu v různém otevřel otázku toho, že připravovaný tendr na Temelín má malou podporu, nebo je nastaven tak, že vlastně je ta malá šance na to, aby uspěly domácí velké firmy. Dokonce jako všechno z nervu se to dostalo nějak ven, tak mě hned druhý den co to bylo 1. máje, volalo E15, tak jsem jako řekl, no ano, a takže to dneska, myslím, vyšlo. Jo. Což samozřejmě není ve svém důsledku příliš liberální náhled, ale pak je to taky o tom, jakou vůbec politiku chcete, hospodářskou politiku chcete, nebo spíše pod vlivem okolností musíte v té zemi dělat. Energetické strojírenství je něco, co tady bylo naakumulováno v minulosti a byla by obrovská škoda, kdyby vláda aspoň trochu nepomohla těm firmám pro tu nejadernou část, aby tam uspěli, protože já nevěřím žádným offsetovým a jiným seznamům pana velvyslance Eissena při veškeré úctě k tomu, že jinak je to milý chlapík. Prostě pak ten pragmatismus, a byl to případ i, já nevím, Martin Dvořák si to přeci musí pamatovat, byl to případ i největšího liberála posledních 20 let premiéra Klause, že když pak byl postaven před normální pragmatický úkol, nebo tehdejšího premiéra, dnešního prezidenta, když byl při svém premiérství, už se ozýval z Hradu patrně, když byl při svém já řeknu posluchačům rozhlasu, že když jsem ho zmínil, tak udeřil hrom. Když jsme byli všichni tenkrát, abychom to nesváděli jenom na premiéra, postaveni před nějaké konkrétní pragmatické řešení, které mělo krátkodobé pro nás třeba negativní politické dopady, no tak jsme jednali. Prostě takové zákony politického života. Čili ono by to je potom o tom, aby podle zákona velkých čísel, když vezmete jaksi souhrn mnoha desítek opatření v oblasti hospodářské politiky, aby ta vláda, která se považuje za liberální, ve svém převažujícím důsledku ta její rozhodnutí byla spíše liberálním než protekcionistickým směrem. O tom je ta politika, o tom je i ta proexportní politika, že obecně musíme spoléhat se spíše na ty systémové věci, což byl koneckonců i ta Hartzova reforma. Ale současně musíme být připraveni pragmaticky tam, kde to je bezpodmínečně nutné, ať teritoriálně nebo z hlediska struktury průmyslu, umět udělat i pokud možno chytré, nenáročné státní zásahy. Já vlastně jsem trošku závěru udělal v té odpovědi vám, že na naší straně té diskuze jistě se přikláníme v obecnosti k tomu vašemu liberálnímu pojetí a současně si myslím, že ať konkrétní situace na konkrétních trzích nebo i politické a další požadavky někdy vyžadují konkrétnějších státních zásahů a
budiž pak je to o té míře. Za třetí, málo jsme se bavili o rizicích té finanční podpory. To není jenom to, že někomu někde se vezme, protože pak Radek správně asi bude argumentovat, že ale ten export může mít větší multiplikativní efekt pro domácí ekonomiku, ale je to prostě distorze toho ekonomického prostředí. Jo, a to mi nikdo nevezme, že je pravda, je a spousta i velkých firm a všude v Evropě z toho těží. Jenom velmi stručně, export nás živí, živit bude. Znovu opakuji tu základní tezi, každý exportér si musí pomoci především sám, nicméně kvůli naší přílišné a riskantní závislosti na těch trzích Evropské unie je potřeba se snažit aktivně pronikat na třetí trhy, ať už přímo nebo nepřímo, a stát v tom pomoci může, o těch konkrétních věcech jsme se tady bavili a minimálně je-li to 10% nebo možná ještě míně, tak přesto to může někdy hrát rozhodující roli a protože stát by měl svým exportérům pomáhat, tak si myslím, že těch nejrůznějších forem, dovolených forem, transparentních v rámci pravidel na podporu exportérů by rozhodně využívat měl.